máš 20, to se ti bude hodit. Já nejsem žádná lidička! Já jsem Linda! Linda, rozumíte? Já? Tak jde čo? Kopla! Au! Au! Kolejci Linda s bařečkou. Au! Víte, co to je? Milý dáreček od milé sousedky. Já jsem odřevaná dost. Hele, řasenka mi drží, vlasy zastřižené, oblečení šik, boty neprošmajdané. Hele, jedna lepší než druhá. Jedna noha, druhá noha. No jo, ale která je lepší? Zaprášené, špinavé. A má být. Za počasí já nemůžu. Já ne. Nebo si snad myslíte, že já můžu za všechno? To si myslí sousedky. Lindička to a Lindička tamto. V noci teploty. 35, ve stínu 45. A já se budu ploužit. Jak stín. Budu za sebou tahat nohy. A sousedky. A mě potom řeknou, že jsem úplně namol. Viděla jste ji, milá paní, jak dělo. Má to 20 a už to pije jak duha. To se za nás nemohlo stát. To by nás rodičové hnali, no to by bylo rodeo. Bylo horko a já byla ráda, že jsem ráda. Tak jsem si lehla. Jen tak jsem se natáhla. Lindičko, co pak? Horko, horko. Ano, paní Málková, horko, horko. Tak jen odpočívej, Lindičko, jen hezky odpočívej. Dejte na mě. Ještě. Dneska mám špatný čich, co spila? Já? Nic. Takže jsem nic nepila. Ale přesvědčte mámu. Říkala Málková, že si ani sedět nemohla, jak si byla opila. Valela se spod kaštanem, až blekotala jako vodník na Sahaře. Viděla jste ji, milá paní. Přeletí moucha. A jí se strachem rozklepou nohy. No co je to, no, co je to za mládež tohle? Podívejte na tu Lindu, jak chodí zrbená. Záda šišatá, hlava na křivo, zadek vystrčený. To my jsme chodívali jinak. Bříško zatažené, rovná ramena a hlavně paramena. Dobře. Příště se narodím jako 60letá. Jeminko, to je ale velká holčička. Kolik vážila při porodu? 65? To moje dcerka, ta vážila 3,40 a jaký to byl svalíček. A co pak to máme v pusince? Dudlíček. Fuj! To je cigareta. A maminko, v čem mi to vozíte? To není kočár, to je nákladní vagón. Aha, no jistě. Ona se do menšího nevleze, víte. Za maminku, za tatínka, prásk, prásk, ještě jenom, já to z tebe vytloču. Tak, se z nás vytloukají názory. Ha, někdo klepal. Dále, dále povídám. Nic? Vážně nikdo neklepal, přece jsem to slyšela. Aha, to není klepání, to jsou jenom klepy. Obyčejné, nesmrtelné klepy.